Nazdar, psychopati. A máme tady... Mirky! Ho, nebo Mirky? Mirky. Mirky ký, jako... Měký i. Ty jsi muž? Jo, jo. Tak, proč jsi teda Mirky i? Mirky i, protože Mirky je přezdívka. Aha. Takže Mirky už tady jednou byl u Meissnerossa s krásnou kočandou, blondýnkou, už teda nevím její jméno. No, nevíš její jméno? Nespomeneš si? Abych vlastně hádal, řekni první písemko. K. Kacka to není, že ne? Ne. Kamilka to taky není. Kamilka to je. Kamilka. Jo, tak jdeme, pojď. Kamilka, já jsem to věděl, chtěl jsem to trošičku natahovat, aby to bylo zajímavější. Samozřejmě si to pamatuju. Kamilka. Takže ty jsi teda přijel odkuda? Milevsko, Jižní Čechy, Písek, Tábor. Ale můžeme říct, že opět tady nejsi speciálně, jedeš, projíždíš a včera to samý kořen Pepos, který je z Domažlic, ale taky nejel speciálně, ale dal Meissnerossovi, který teda nebyl pod mostem, poslouchej dobře, co? Dostal 200, dostal cíga, dostal pivos, ode mě dostal dluh 200 a kapičky. A můžu říct, že vlastně klasicky nepoděkoval a zdálo se mu to poměrně málo. Klasika. Co pro něj máš ty? A já mám pro něj vajnos, tam tak to málo tě... asi, viď? To se s tou asi nebude ani bavit. Tohle uvidíme. Musel by mít velkou krizi, aby se za jednu vajnos bavil, to ale bude... velkou krizi. To byl kolem jdoucí nějaký jenom, ne? Ne, to řekne, hele, dej to sem a prostě mazej. A jo, už jako to je vyřešený. To, to ani fotku si zase tomu nedá. Nedá. Za jednu vajnos neblázní, jako. Zase jako buď při zemi. Takže jdem se podívat, protože já jsem tady včera byl. Jestli je nějaký pohyb. Pohyb, protože, a to ti řeknu za chvilku, kde je Meissneros, ale pohyb tady není. Pohyb tady není. Na stole byly cíga nebo krabička. A v krabice bylo asi 5 nebo 6 cigaret. Můžu tě poprosit, abys to otevřel? To je stopa, záchytná stopa. Jestli tady bude, tak víme, že tady nebyl. Tak. 4. Jo, to je ono, to asi 4. Takže to je stopa, Meissneros tady nebyl. Pokud by tady byl, tak by je vykouřil. A aktuálně, jinak se teda podívej, jak to tady nařáklí. Meissner je vlastně jakoby šváb, který všechno přežije, ale nejde, aby ho někdo vystěhoval. Oni ho tady vystěhovávali xkrát, měl to vypálený, technický služby, ale on se během jednoho dne opět nafilcuje, ale můžeme říct, že ve velkém stylu. Ho vyhodí dveřma a vrátí se oknem, ne? Přesně, okamžitě. Je to nezmát, je teda aktuálně, já jsem to říkal včera ve videosáku, dědeček Hříbeček chce do Karlových Varů a všichni chtějí Meissnera do Egypta, takže jsem řekl, pokud se na něj vybere, ale na jeho letenkost, nemám s tím problém. Ale double, to všechno už platit lidi nebude. A Hříbeček do Varů na festival filmový nebo? Tam je festival filmový, teď no. Ne, nebyl tam, ale... Jo, ne, jako, ne to je jeho rodiště. Aha. Samozřejmě i ten filmový festival. A je u Komorníka ještě? Stále u Komorníka, vlastně teď byl chvilku u mě, teď je u Komorníka a zatím tam bude se trvat, nikomu tam nevadí. Oni se pak domluví třeba na nějaký ty části peněz, na to, že bude jako tam bydlet, strava, což pro ně je to nejlepší. A co Míla, než díme ho? Ty jsi to ještě neviděl, Míla naštěstí ho řekla na paloučku, ať se takzvaně otočí na kramfleku. Takže to naštěstí dopadlo, to jste právě neviděl. Ale chci ti říct, že Meissneros teda vidíme, že tady nebyl, je aktuálně v bytě, no to je včerejší stopa, to jsem viděl stopu, to bylo namířeno ven, my jsme ho scháněli, jsou tady teda hrabičky, to nevím, proč tady jsou hrabičky. Ten vajnost, ten bordel hrabe už. No, to, na to má lidi. Aktuálně jsem chtěl ti říct, že je v bytě. Bytě. Řeje se klasicky v bytě, uvelebil se tady, třeba jsme ho našli u 18 patráků. A tomu platíš ty? Ne, to se uvelebil. Sám? No normálně si to domluvil s někým, který ho vzal normálně do bytu. Ale vlastně Meissnerovi platí, aby u něj bydlel. Jo, takhle. Obráceně. Meissner neplatí, on platí Meissnerovi. Všechno špatně. Ne, tak to je vynikajícně. Jako... jako pro něj samozřejmě, teď ale... si vem, že budeš mít bytě celebritu. No. No tak mu samozřejmě to budeš platit, že ho tam můžeš mít, no. Ne? No ale s tím, jak se chová, ale... No tak s tím počítej, on ti bude v tom bytě močit, no, právě. Kálet, ale ty vlastně ještě za to budeš platit a uklízet. A ještě uklízet, no. No tak jako, ty vole. Jak bys si to nějak představoval? No. Je to známý herec, bezdomovec a k němu se musíte takto chovat. Mě teda ještě napadlo, že bychom udělali takovou akci, jinak teda volal mě opět Vaškos, to je Vaškos, já nevím, jestli to viděl v videosákách. Tenkrát měl stan, tenkrát tam Bohdanči. To jsme ještě s Meissnerosem, ho tam objevili, měl takový menší stan. Jo. Takže opět je hra stanu. Je mu zima, nemá stan. Psychopate, mě je zima, nemám stan. Spacák. Mohl bys mě to obstarat ti? Aspoň třeba na týden, pokud to nezastavíme v nějaký zastavárně nebo neprodám. Takže bude hra
o stany. Pokud máte lidi stany a chcete je věnovat třeba na dva dny, tak klidně můžete poslat. Ale pojď, pojď se mnou. Vem to vajnos? Jo, to vem. Máš jenom jedno? Dvě. Ty jsi teda chtěl ještě vidět Liborosa. No. Takže bysme... Někde. No tak, nebo drobák. Jo, takže já, no, můžeš to říct. Já tady mám doma měšec, měšec. Poslal mě to ten chlapák, který mě poslal takový balíkos i Haničce. Jo, nevím teď to jméno. A zapomněl jsem ho doma, protože chlapák mě volal a já jsem si šel lehnout a říkám, pokud teda opravdu chceš vidět Majsnorosa, tak sám ho nenajdeš, sám ho nenajdeš. Ještě mám jeden rohlík, ale to asi. Jeden rohlík? Já bych ti řekl slušně, kam se máš strčit, ale budu slušný, takže řeknu, strč si ho do kapsy. Ty jsi jako někdy viděl, že by herci chtěli jídlo? No tak občas. Jo. Občas jako chodce, tady v Pardubicích, pardubický herci. No. Tak chtějí jídlo. Víš, tě někdo prosil o to? A kdo třeba mě řekl nic? No. Myslím, jednou Bruslost nějak řekl. No. Jak jo, to řekl jako... Aleš je dobrý, ale občas bychom se chtěli najít, řekli. No to řekli do kamery, pak když jsem to vstal, tak řekni, tak řekli, hele, doufám, že jsi to nebral vážně, co jsme řekli do kamery, to bylo do kamery, aby jsme jako trošičku nalákali ty lidi jako soucitově, ale my nechceme jídlo, takže jako, ono třeba, když se stopne, to bych možná někdy mohl natáčet, jak se to stopne, když třeba ještě tam jsou, kameru nějakou. Ještě druhou kameru, když to stopnu, tak oni samozřejmě už mluví bez kamery, protože herci, poslouchejte dobře, mluví úplně jinak bez kamery, úplně jinak bez kamery, oni vědí, že samozřejmě, když budou mluvit přívětivě, budou mluvit tak, jako bys se soucitem, nebo abyste jako litovali, tak to pro ně je pozitivní, nebo udělali nějaký joy, no ale bez kamery, to je prostě úplně jiná, třeba s tím jídlem. Doufám, že psychovat nemyslel slovo vážně s tím jídlem, my žádný jídlo nepotřebujeme, my si najdeme v kontíkách, to máme, to je všude je jídla, jsou tady, můžeme si dojít na deňák, tam se prostě naflákáme folívkou a něco tam prostě dávají a tak dále, takže to jídlo jako... Jo, protože já nevím, jestli třeba fáráš takhle v kontejnerech? Já ne. Ty nefáráš? Nefára. Já normálně fárám, ale vlastně můžu říct, že nechodím na nákupy. V Austrálii taky já to fáram. Natáčím, o to jedno. No tam jsem taky fáral a tam normálně tam taky. Tam jenom vyfáráš, nejenom, že tam jsi ještě u packy, kdyby náhodou. Tam nevyfáráš jenom jídlo, ale tam je na ulicích, to jsi možná viděl. Já to jsem to ještě vydal. Úplně všechno. Od nábytku, od kol, surfu, oblečení, madrací, květináčů, úplně všechno tam najdeš. DVDčka, televize, které jsou skoro zabalený. Takže tam normálně by herci. To teď si vím, že by se tam dostal Meissner. Ale zase nevím, kde by scháněl žrádlo, tam je v pohodě, to by našel všude. Já jsem tam spal v té jeskyni, to ještě vlastně nevíš, to vlastně vydám myslím dneska, zítra. V jeskyni, to by si zařídil, to všechno je pohoda. Ale nevím, jak by to tvořil s chlastem, protože tam se nesmí oficiálně žebrat. Aha. Ale můžeš mít jako třeba klečet, nebo sedět a můžeš mít před sebou něco. Ale nesmíš říct prej to slovo, že jo, žebráš. Jako. No. Jenom, že tam jako sedíš jako by nic, no. Žebráš, ale nežebráš. Takže to je taková jejich finta. Tak to no. No a teď v rádiu říkali ráno, jak máš to prase, ne? Takže ho musíš zaregistrovat. Meissnerosa. No. Jak zaregistrovat? V Bruselu přišlo nařízení z Bruselu, že kdo má malý prasata, a chová je třeba i doma, tak je musí zaregistrovat. Jako tady nemá na veterině? No někde, no. Na to se musím zeptat, ale no. Nevím, jestli vůbec budou vědět, protože takové informace tady jsou trošičku jako ještě... No. Takže Meissnerosa bude mít normálně čip. Bude mít jako pes. Ale já už jsem ho chtěl normálně očipovat, protože říkám, hele, vezmu třeba nějakou dovču, já nevím, třeba pojedu na Ukrajinu, tak pojedu s Meissnerosa prase tam, jo. Takže stejně bych mu udělal pas s čipem, takže stejně mu to chci udělat, jo, ale. Kdyby vydržel tu cestu, jo, no tak jako prostě. V autě, no Meissner. Ale občas... ty, jestli bys to vydržel, by se ti tady posral? Meissner nesere. Nesere? Ne. Ale počkej, Meissner jako prase, ne Meissner? No já vím. Meissner hned ten sere, ach či je. No. Meissner prase, zvířátko, to je, ne, to je čistotný. No. To je čistotný a chodí ven na jedno místo. Kakat a čůra, ten v životě. Maximálně prdí. Jediný, co prdí a krká, to jo, ale že dělá vlastně. Proti Meissnerovi je to úplně jiný level. No to jo, to je normálně. Jako když řekneš třeba o Meissnerovi, Meissner, jsi prase, o hercovi, tak tím urážíš všechny prasata. Fakt. Meissner je čistý, voňavý, vůbec nesmrdí. Říkáme, močí a kálí na jedno místo. A Meissner herec, ten byl čistý dva dny, ale jenom když byl z toho barbru. No maximálně dva dny. Jo, pak v tom bytě, dobrý, no, tak tam no. Si nějak jako by dával relativně do cajku, no. Jdeme teda o té pacička.
samozřejmě mě to lidi videosák z toho vyjel, ale já jsem už velice zdatný a dokážu napojovat. No, samo. Ty jdeš kam? Tam. Jo, a že jdeš takhle jako na druhou stranu. Tak já to zrovnám. Tady jsem nikdy nebyl. Jo, tady jste byl. Aha, tady jste byl. Já jsem byl jenom pod mostem s majsterem, stále jsme přijeli v jednu. No. A u Větnam jsme s ním byli snad 6 hodin. A ten tam klopil rumy, hele, tyjo, a pak nemohl ani dojít. Hlavně když dojde, občas je přemístěvat na záchytku. Tady je nějaká koleje, co tady je za koleje? Co tady jelo po tom poli? Asi možná, jak tady vezli tu, ale tady včera nebylo, čověče. Asi limuzína pro Meissnera. No. Klokan bílej. To je bouda. A to jsem viděl, že to dělali. Jsi zatupa. Nikdo. Počkej, to ještě nevíme, oni můžou spát? Jo. Když neblázní, kolik je? 11? 12? V tuto hodinu herci spí? V oběd, ne? 12. Je tam někdo? Hele, tady mají i schránku, možná tady budou mít i nástěnku. Chápeš to? Fakt, to je bomba. Je tam někdo? Čuky čuk. Jo, takže tady normálně v tuto hodinu tam si tady zabalený ládík, ani ládík není. Vidíš to? Takže tady je ládík, chodí sem Patřička na návštěvu, chodí sem i Pamelka, ale oficiálně tady je ládík. Jinak teda, jak jsi říkal o tom jídle, co je tady? Chleba. Chleba celý, jsou tady fazole, jsou tady nějaký konzervy. Ty vole, to je puch, ty vole. Krásný pušinec. A teď mi řekni, vidíš někde třeba Vajnos nebo Cíga? To je krabička prázdná. Tak. A vidíš teda někde plnou krabičku cigaret nebo Vajnosu? Ne. Jak je to možné? No, si to vykyroval, se, takovéto věci, pokud se nikde nenechávají. A to mi řekni, ale že tu pod mostem to nikdo neukradne. To je záhada. Ty 4 cígel. Co mi nedovolí se mu nikdo cít, víc? Ne, to je prostě Meissnerovo. Co je tohleto, člověče? Já jsem to ještě neviděl. Myslíš si, že jsou plné tyto pivní lahve? Ne. Ne. Na co to je? No šáši za to. Ta voda nevypadá, že je úplně čistá. Napiješ se? Ne. Co mi rád, že se napiju? Podívej se ta barva. Co nenapiješ? Myslím, že chci mít uplavici, kámo. Já jsem velký psychopat, ale nejsem Daniel Priastí ze Slovenska, který by to ne, ten by to vypil, vole, celý, ještě by si to vzal domů, kdyby a to nevypil. A ten by se v tom ještě vysprchoval pak. Jo, vypil a vysprchoval, ještě by tady sežral všechno, já nevím, co by našel, vole. Ale tam se ještě pojďat teoreticky, protože mají se jednu chvilinku přespával tam na zemi, jestli jsi to viděl, možná to videosák. Ale pak něco řekl, že hned jde. To tady bylo asi jenom... Z taktických důvodů tady bylo asi jenom jeden den. Hele, takže ještě můžeme říct, co je toto? To je chleba. Chleba! Takže ještě jednou. Takzvaný, když nemáš co dělat, tím můžeš kůrku hlodat. Správně, takže ještě jednou můžeme hercům dávat jídlo, které skončí, když nemáš co dělat, můžeš díru v chlebu hlodat a kůrku teda. Hele, tady máme teda ten kaslíček, nebo jak se to říká. A další, vidíš, co je tam vpravo? Rohlíky. Hromada rohlíků. Zapalovač. Zapalovač, ale opět nenajdeš pochutinu, to je 100% prázdný, nebo Cíga. Takže lidi, doufám, že jste pochopili, že herci v žádném případě nechtějí. Tak oni to nemůžou mít díl, jak den, kdyby se to zkazilo, to pivo a víno. A oni to myslí, že vadí? Oni řeší nějakou prošlou jako záruku nebo něco. Takže ještě jednou, lidi, v žádném případě jídlo a v žádném případě oblečení. Ale jinak tady jsou všude jabka, takže vlastně můžou jíst ovoce, kdyby chtěli, vynikající vitamíny. Sleduj se na to oblečení. A kolik myslíš, že toho sníh? Těch jablek. Žádný. Protože on potřebuje mít žaludeček, aby měl prostůreček na Vajnos a na pivíčko. Aha, tak tady to vypadá stopa, hořící stopa. To pro ně nejsou vitamíny. Ale to se pálí oblečení, takže vidíš, opět, oblečení lidi, ještě jednou, oblečení, prosím vás, neposílejte mě to domů, pak to dopadne takto, anebo takto. V horším případě takto, ještě to smrdí, hele. Jo, CDčka, takže všechno... Oni je vypalujou, oni tam vypalujou muziku na to. A jo, takže tady se doma je pálej CDčka. Je to tak, podívej. Ty vole. Prostě všechno se háže do ohně. Všechno se háže do ohně. No. Jaká muzička? Top Killers, to je killer. Vypálí killera. Ale počkej, to je nějaká jako hra asi spíš. To jsou asi herní, ne? Nebo soundtrack, no nevíme. To je muzika soundtrack. Music, no.
Takže kdybyste jenom chtěli muziku, aba, je to tady, je to tady. Jo, a tady jsou teda, vidíš, vypálené. Vypálené CD. Tady se jde pirátská technologie, vypalují se CD. Prostě oni hodí úplně do ohně všechno. Úplně do, takže tady zamořují okolí, ovzduší, sekerečka, správně jsi to ukázal. Děti, mládež, v žádném případě nechodí za hercema. Vůbec. Tak, správně, protože tady jste teď viděli sekerečku. A pokud tento herec bude v klasickém stavu, nedej bože, ještě pod vlivem drog a prášku, tak tuto sekerečku může použít. Aniž by třeba chtěl. Nechodit lidi. Boty? Botos? Hodiny? Opět, co ale to oni je? Oni jdou? Hodiny? Jo, oni jdou. Správně, růžové hodiny. Co je toto vlevo? To je výživa nějaká ta prtyco. Správně, opět všude nacházíme jídlo. Stopy jídla jsou všude, takže doufám, že se to všichni... Jo, tady se cvičí, kámo. Mě se tady cvičí, tady má fitko. Dneska mi teda přišla ještě od Radomíra, psychopata z Teplic, který furt co posílá. Slezák. Co? Slezák. Radom, je to? Slezák. Zdravíme ho, zdravíme, ty jsi to teda prásk. Poslal, ty ho znáš? Ne, ale furt posílá. Posílá, od začátku. Borec největší a poslal mě tam zase balík, to ukážeme čeho. Nějaký proteinový kaše a tak dále. Že on říkal, že to teda v nějaký soutěži vyhrál a on to úplně nejí a napadlo ho to dát mě. Díky, to pak ještě ukážeme. Můžeme tady zacvičit? Počkej, to je vlastně taková půjčovna. Jo, že já? Fitness půjčovna. Takže vlastně herci ve volných chvílích cvičí. Ale to má nějaký vytáhný. Jo, počkej, oni asi jedou. Já nevím, co tady můžou jet. To se můžeme zeptat ti. Jo, asi ramínka. Jo, oni jedou ramínka. Je to nějaký vytáhný, ty vole. Jo, ale podívej se, jak to tady mají vymakaný. Fitko. Fitko, jo, vidíš, fitko. To je zdravá výživa. Rýžový chlebíky. Protein, no to jsou jakoby ovoce, vitamíny. Počkej, možná najdeme i proteiny. Možná najdeme nějaký proteiny. Teď by to byl moje proteinos. Hele, to bych moje nechápal. Granulky, granulky tady jedou. Ale to je kurník. Počkej, v tom jsou ale granule. To je kurník. Kurník. To je bidýlko, správné, kurníkové bidýlko. Takže co máme dole? Stopy. Opět bod, plno bod. Užiči, takže lidi boty neposílat. Tady jídlo, jídlo, ale dole jídlo. Nějaký šampon, rýže. Všude nějaký poschovávaný jídla. Housku vidím, housku tamhle vpravo. No a tamhle, počkej, víš, co je tohle? Tohle by bylo pro Meissnera, ale on by si lehl, aby se za to vychcál, vysral, ale no. Že by dál. Ne, to on dělá v bytě, on by to dělá tady. Ty to dělá doma v oficiální bytě. Jak teda v tom bytě jsou koberce všude, protože já vím, o které byt se jedná. A to je u chlapa nebo u ženský? Je to u někoho. Aha. Žije tam někdo a někdo. Chlap i ženská jako. Je takhle. Jo, je to taková, řekl bych, společná rozšláplost, minu. Ne. Těsná, těsně. Můžeme třeba doby někdo svačil nebo jedlo. Ale to je mina, to je... Můžeme identifikovat? V tom ještě ne. Kdyby tady byl plástík, tak by se žil. Takhle. Danieli, přijeď a ukážeš psychopatům, že jsi největší psychopat a že normálně půjdeš a budeš vlastně jenom jíst. Jak jsem říkal, podporujte duševné, Počkej. Podporujte duševné, ty jsi to viděl. Duševné poruchy. A všude to zval. A všude žral, to se na to podívejte, všude žral, pod mostem u Meissnera chlastal zkaženou polívku, guláš, všechno je, plestivý a mě to kopalo. A já říkám, ty si děláš ze mě kozy, to jíš normálně, to jíš no, na kameru. Jo, že to je nakyslý trošku, ale dobrý. No, a pak já vypnu kameru, ty vole, byli jsme tam ještě dělali takovou challenge a on vyhrabal z popelnice nějaký jabka, nějaký broskve, a on to jet, bez kamery. Já mám hladně, říká, Danieli. To jak jste se oblíkali, ne? No jo. Daniel, ty jsi opravdu duševně chorý. To jsou opravdu duševné poruchy. Ale někdo bydlí? Vedle? No to se dozvíte až v 80. dalším čtvrtým díle v roce až 2019. To teď není v tom. Kurzu. Jo, pilčička, vynikajícně, správně jsi ukázal. Opět může to být nástroj, nejenom na. Vidět, že nepracujou, jinak by to... Ale tady mají pracující pilku. Jo, tady pracující. To je jakoby dvě, to je nepracující pilka, to je pracující pilka. To je pro ženský a pro chlapy. Ano, správně. No a tady to vlastně, když je ta chloupka nebaví, tak ji spálej, vole, a... A jdou dál. A jdou dál. A postaví se... A tím končí epizoda vždycky, jo? Že spálí chloupku a... A tím to je vyřešený a jdeme další chloupka. A přijede někdo nový a postaví jim tady novou. Správně. My si pak budu přemyslet do tohoto domku teda. A pak bude vila. Pak bude vila. A pak půjdu hrát k Zemanovi. Tak, no a potom vlastně půjdu do Zemlánky. Jo. A se skočí a jako by to bylo takový. No ne, poslední díl je, že pojedou s Babišem na Krym. Jo. Ale to se všechno dozvíte, ty prozrazuješ toho moc. Ty toho prozrazuješ moc. Takže my se teď jdeme podívat, zkusíme ten 18 patrák. Jo.
Pokud tam teda nikdo nebude. Můžeme ještě teda Vietnamce. Hele, já jsem rozšláp taky minu. Ty vole, sleduj, mám to tady na v autě všude. Ty krávo. To je ale hnusná mina. Fu, prdele, vole. Ale mám ji tady všude. Co? Lidi, takže takhle musíte od herců normálně si čistit boty. No já mám hnusnou minu na tyjo, tady hozenou. Tyjo, co teď? Počkej, když ji vemu do ruky, to je hnus? Ukáž. Chceš si přivonět k mině? Ne. Lidi. Takže co? Zamyslíte, jsem blázen. Jsem oficiální blázen, vole. Nespatí tam kousek? Tam. Oni hezky, vole. Ale zkusím ještě Vietnamce. No, Vietnamce a... Tam jsem byl, tam nikdo není. Já jsem tam kvůli hodnos. Ale můžem, jak chceš. Tak jestli jsi tam byl, tak jako jedeme dál. Není tam nikdo. Jen tam vyčuloval ty dva chlapy, jak tam sedí, ty starší. Jo, takový ty, který ještě úplně nejsou herecky no, topově. Tak ty byli u toho Vietnamce, co tam vaří. Aha. A vyčuhovali tam jenom. Takže to máme jasné, takže zkusíme ten 18. patrák. Pokud ne, tak teda zkusíme Liborosa, já jsem u Liborosa už nebyl asi týden, on teda měl aktuálně brát od všech herců, to jsou mají sara, hodinky, od všech herců, co jim napůjčoval peníze, tak u úterý jsem mu to měl vrátit. Kolik tomu dáváš procent? Nic. Co tady mám, já tady mám mají močku. Mě tady mají sara, jsem asi musel vymočit. Počkej, koho jsem tady vez? Já jsem tady mají sara. Nevyteklo ti tohle? Hele, lidi, já mám tady v autě i močku. Že nejenom mini, mám tady i močku. Mně se tam stopím, to je hnusný. Oba roky jsi tady ukázal. Ty vole. Takže jsme tady kousíček, jinak chlapák. Mě říká zajímavé info, které jsem také slyšel na rádiu. Byla soutěž o ty lísky, taky jsem to slyšel. Egypt hotel, nějaký party hotel. Party hotel v Egyptě, no. A co tam je v tom party hotelu? No, tam se chlastá od rána do večera, no. Takže toto, tam je s Meissnerosem. Myslím si, že i z toho hotelu by nás možná i vykázali. Meissneros a Liboros, jo. To ještě Liboros, no, jak Liboros špatně chodí. To nevadí. Jedna věc. Pas ještě bych musel zařídit a on se mu ani nechce. Předtím říkal, bez Monči, to se zeptáme, bez Monči nikam nejedu. Monča teda víme, že na rekreaci, v party hotelu, takovým zvláštním party hotelu. Ale aktuálně jí chtěl posílat kafíčko, cigaretky, ale myslím si, že to jenom řek, že nic nepošle. Víš co, on má hezký důchod jeden den. Takže... Jak to s ním vypadá? S Mončou? No. Ale je to zajímavé, ale normálně mi nevolala. Nevolala, mi, nevím. Nesehnal si tam mobil, jo? Nevím, člověče. Aktuálně, co jsem jako by měl poslední info, tak tam má být růček oficiální, ale jestli k tomu ještě něco přičukli, nepřičukli. Včera si tam na té lavičce. Tam na té lavičce seděl, vidíš ji? Ještě vlastně s jedním hercem, lidi můžeme ukázat ti, že tady opravdu není. Takže tam na té lavičce seděli oba, no a pak si to vlastně šupajdili s výsluškou, jak jsem říkal, tu komplexní výslušku, někam nevím kam. Takže bohužel. To znamená, že se podíváme za Liborosem. Nejsou doma, nespí. Kontíku. Počkej, a tady ne? Tam je to za kontíkem, to jsou nějaký, ne, to jsou lidé. Počkej, to jsou lidé. Aha, vy jste lidé? Jo, to jsou lidé. Meissner, říkám, ten je v bytečku a je prostě vykempovaný. A pokud by nebyl v bytečku, tak by opět byl pod most a pokud se ochladí, tak by šel do té plechové boudičky. A ty lidi ho znají, u kterých je, nebo neznají? Znají ho, že to je jakoby hvězda, docházeli za ním pod most a tak dále, tak dále. A vlastně ho uprosili, a my tam šlo. Když mu budou dávat peníze, no. Jestli si ho můžou vzít do bytu, že jim tam bude močit kálet a že mu budou dávat ještě peníze a pochutiny. To je dobrý. Lidi, co si o tom myslíte? Pokud by měl někdo z vás... Ale to nevydrží. Ne, tak on si ale chodí, on si jde třeba ven a když se mu nechce, tak přespí venku a pak se zase vrací. To on to jako zase jako neblázní. To není na vycházky, jo? Ne, to on má tam klíče, on jako to je, víceméně ten byt převzal, dá se říct už oficiálně, jo. Jak mi tady třeba napadlo udělat takovou akci, pokud by třeba někdo z vás chtěl Meissnera si půjčovat, to znamená, mohli bychom nastavit nějaký normy, třeba, že byste mu dávali měsíčně 20 000, vy jste mu dávali. To málo. No počkej, já jsem to ještě neřekl. Všechno zdarma, plus vy byste mu kupovali cigarety a bajnos a pochutiny, takže těch 20 000 by měl jenom jakože, nevím ani na co, že by měl 20 000. Že by je rozdával. Že by je rozdával. Pokud o to máte zájem samozřejmě, tak můžete napsat
do zpráv Nikimu. Mirky. Jo, sorry, a jo, Mirky. Mirkymu, ty vole, Mirky. Na Instagramu. Tak pojď, Mirky, pokud byste no, chtěli, promo. Jo, takže vlastně ty budeš teď manažer trošku Meissnera. Tak. Takže řekni si svůj Instagram, to se David ti napíše a co. Instagram Mirky, všechno měkký. No, I, R, K, I a jedno? Jenom jedno, no. Samý jedný. Ale jsou tam mezery předtím, ale to najdou. No, jak to najdou, když tam jsou mezery? No, protože ono to nejde bez toho. Jo, když dáš Mirky. No. Mirky. Tak a ty se teda... Ale doufám, že mi to nezaspamujete. Zaspamujte to. Hele, já teda nevím, jestli to můžu prozradit a jestli seš to vůbec ty. Nebyl jsi v jedné někatké nejmenované reality show? Ne. Nebyl jsi? Ne. Byl jsi? Nebyl. Ne, to snad jsi ty? Ne, jsem já. V minulosti něco nebylo? Já jsem byl na castingách akorát. Tak víš, že to jsi dobře. No. Vyvolený! Ale já jsem tam nebyl. Hlavně jsem se nedostal? Ne, já jsem se dostal do druhého kola. No tak povídej něco. A tam jsem to posral, no. Protože, jak, proč? No, protože se nás ptali, koho bychom poslali. Jakoby? No, nás tam bylo 6. A ptali se, koho bychom tam poslali. No a tam byla ta malinká, jak se jmenuje teď. Pernerová ještě? Ne, Tereza to moderovala, ale... Evička, taková malá černovlasá teď. Jako která se dostala tam, jo? No. Jo. Ona byla autonomovkyně, nebo něco takového, že bydlela v, tak jsem řekl jí a... Jo, krásný bordel, se ještě podíváme potom, jestli tam není ten Zubko. No, povídej. No, dostala se tam ona, no, tak jsem to posral jel jsem domů. A počkej, a ty jsi měl něco říct a řekl jsi to špatně? No. Tak já nevím, povídej, co? Lidi to zajímá, ty hrozně. No tak měl jsem být co bez, měl jsem říct, že chci tam já, protože chci vyhrát prachy, jo. A ty jsi řekl, že chceš poslat někoho jinýho? No. To miliotu. No to bych neřekl jako nikdy. Jsem tady, když se mě na něco budu ptát, jsem tady, abych vyhrál. Přesně, vím, že to znamená... to bylo před 6-7 lety. Ty jsi takový dobroděj ještě? No, takový blbeček. Protože vidíte, to byl blbeček. Takže blbečku, můžeš vzít teda ty vajnosy. Budeme Mirky přezdíl oficiálně blbečka. Dáme mu asi jakoby synonym Mirky blbeček. Tak dáme dva. Jsem šel na druhou stranu. Zase. Já se teda omlouvám, ten měšec mám doma, ale budu muset teda, když tak sáhnout do své... Já mám taky měšec. Máš měšec? Ukážu. Ale moc tam nemám, ale mám měšec. Protože mě nějaký kouzen poslal, že jsi to viděl do dosáku měšec. A jak jsem prostě s mě vstal, tak já jsem... A jo, a máš i drobáky. No, měšec. Takže dneska to bude z Mirkyho měšce a příště to bude z mýho měšce. Jinak Vlado a spol, ty jsou... Jo, Vlado. Vlado, cyklista, mám informace lidi a doufám, že mi chlapák pošle video, že je na nádraží s hercema na Slovensku a teď abych nekecal to město Rožumberok. A oni připravují tam ty železné zábrany a budou tam závody, ne? Tak, teď tam budou závody, takže on to tam jako hlídá s hercema. No. Jo, takže doufám, že chlapák, který sleduje ze Slovenska, psal mě na fanpage, mě pošle aspoň krátký videos a prosím tě, jestli by nám mohl teda říct klasický joik. Vlado, já si myslím, že ten s těma medvědi, jak ztratili mapy, ten asi je, můžu říct, legendární. Takže chlapáku, od Vlada bychom rádi slyšeli ty medvědy. Bude A? Nevím, tyvo. Říkám, nebyl jsem tady nejde. A! Není. Už jsi rozcvičený? Není, nic. Co, blížíme se a nic? Nic. A bude to kousek, já jsem vždycky myslel, že to je dálka. Ne, to je ani... Ale kousíček. Uno dulo, tak pojď A ještě. A! Ty vole! A počkej, kolikátý vole? Kolikátý vole, že to není žádný důchod, nic? 26. Ty vole! Že by měli dneska mají voraz natáčení? Teď nevím, jestli to fouká vítr, nebo tam někdo dýchá. Se hejbnul někdo. Hejbnul nebo větor. Tak uděláme A! A! Čuky, čuk! Čuky, čuk! Jo, jinak teda lidi, tady okolo všude byly pytle a já jsem tady jel možná včera, jsem rychlosti projížděl, jo, předevčera, aby tady kontejner, venku byl zelený kontejner, to znamená, že předpokládám, že četa to všechno tam vyhodila. Je tam někdo? Kdo tam je? Je tam Liboros? Není Liboros. Aha, my jsme přišli, čau Hubo, my jsme přišli za Liborosem, máme tady pro nějakou pochutinu, kde pak je? Jsi oblečená? Huba. Jo, tady máme fanouška, čau, kde je Liboros, kde je? Kdo ho vzal? Policajti. No. Proč? Kriminálka. A proč? Nevím. A kdy? Kvůli Monice? Pátek.
Už pátek ho vzali? No. Dítě dneska, co je dneska? A od té doby nic? A neříkali Maruško. Proč? Neříkali proč? Ahoj Maruško. Čau Maruško. Prý Liborosa vzali to? Policajti Liborosa vzali, jo? Pátek. A víme proč? Nevíme nic. Já taky nevím, já jsem se to ani nedozvěděl. Ale ještě nevím ani ňo. Teďko fanoušek přijel za ním a přinesl teda Vajnos. Tam nikdo nic neřekl, tady přišla kriminálka, odvezli si ho. Aha, tak to teda zkusím zjistit. To zjistím, jestli mu to, já nic nevím. Je možný, že třeba jestli měl nějaký, nevím co, že mu to můžu i proměnit tam tu... Tam už to bylo asi vyřešený, já teď nevím. Tady přišel fanoušek, přinesl teda dva Vajnosy, takže jestli to dáme tady... No si jo. Vezmete jo. Si Vajnos, aspoň. Já ty nepiješ? Ne, ona nechala. Takhle obě, jo? Je. Ty jo, to jste mě... Co? Ježíš, to jsme nevzali. Takže příště je hubě vodku s džusem. To je s džusem. Hele, to jsi mě úplně zabila teď s tím Liborosem. To, že tady byli policajti, aby jsme to tady všechno uklidili, i my. To já jsem měl kontejner, no. A on pak přišel ten od kriminálky. Aha. Jo, a řekl, všechno že... Je pryč, všechno je pryč. Všechno je uklidil i u nás. Kdo neuklidil, to je Beran. Zádu. Jo, ten tam nechal pít. A tam zádu. Jo, tak zádu, tam to je hrozný bordel. Tam to je nechaný ten bordel, tam to jiné uklízel. Dobrý. Jinak my všechny jsme uklidili. Ale to mi jsme zabila a teď přemýšlím, co by to mohlo být. A tady přišel od kriminálky takový fousatej. No, a povídá, že si odvádí. Aha. A už ho nepustil. To je tam... A je to od pátku. Zkusím to zjistit. Ty nemůžeš mi se na nějaký mobil, já jsem ho ztratil. Ty ztratila jsi mobil? Jestli třeba, řekneme lidem, jestli třeba nemají nějaký mobil, ale já jsem, hele, když to tak vezmu, tak jsem asi od lidí rozdal za tu dobu, co natáčím, možná 20 mobilů. Vždycky to někdo měl tak jako dva dny, týden, spálil, zahodil. No, já ho měla dva roky. No, já ty jsem měl. A když jsem si ho koupila, za mobily, buď to lítali do zastaváře mobily, nebo se pálili, vyhazovali, rošlapávali. Náhodou, já bych ho nespálila, protože jsem tam měla i svoji celou rodinu. Já neříkám, že ty, ale že ostatní říkám, jaký byla situace. Meissner 4-5 mobilů všechno spálil, Liboros X mobilů. To bych v životě neudělal. Dobitej kredit 500 za den nic, všichni si volali kam mohli. To ještě i Monika tenkrát vždycky, to byly akce. Nic o Monice nevíme? Vždycky, no. Liboros, Monice nic nevíme? Ne, nevím tamte... vůbec nic. Jo, takže jestli teda, jestli nechtějí být spolu? V hnízdečku lásky a chtějí... Ne, to je kravina. Monika si vyžádala Libora na celu. Já si dělám prděl láska. Bude poslali nějaký ty kafe a cigarety poslali? Neposlal. Vrátili mu tady nějaký ty peníze? Jak... Jo, vrátili mu 90. Vrátili mu? Vrátili mu 90 korun. 90? Když to, celých. Když tam měly být nějaký velký částky, mu vracet ne, měli. Ne, 500 vrátila ta. Šonec, jo? Šonec, jo? Jo. A brambora, že? A brambora. 90 korun. A ještě má v trapu asi 5000, ne? Nebo 4. No, to jo. Na celou dobu asi. Ještě 400 má vrátit. Jo, tak teď už nemá komu. Hele, dobrý, takže díky za info a jak něco zjistím, tak vlastně jo. Se musím zajít osobně, ty už nemáš telefon. A kdyby telefon, tak já zkusím. Já tam nějaký starý mám, takže se podívám. Ale nemáš ani simku. Tu si koupím za pajcku. Jo? Dobroš, takže kdyby něco zjistím, ozvu se, jo? Jo, si moc ho najdu. Není zač, čau. Tak se to rozpadá, ty vole. Chápete to, normálně. Mě tady zabili teď. Teď mě tady zabili lidi. Já jsem nečekal, že Liboros. Byl jsem tady naposled, myslím, před týdnem. To byl ještě vysmátej, v pohodě, mluvil i o Monice. No ale že ho odvedli. Ale říkám lidi, zkusím to zjistit. Za co, ale? Ty vole, to je záhada. Tady leží a nic nedělá. Já nevím, kámo. Já tady nejsem s ním až 24 hodin denně no, a on třeba se pohybuje někde ještě po městě. Mu někde ukrás, jak no já ukrás nevím, člověče. Do něj bych to úplně na ně nesázal ukrást, ale... Víme, že když je podnapilý, takže rád se ohání nožičkem, ale většinou spíš tady, ze žádlivosti. Takže fakt jako nechci tady něco vkládat do svých úst, když vůbec o tom nevím nic, no, ale říkám, pokud něco zjistím, což je možné, že něco zjistím, tak samozřejmě se to dozvíte, jo, ale chuj vole. Jsem čekal, že Maruška ještě bude somrovat. Jo, no, dostala vlastně dva Vajnosy. A jak po nich sahala, vy? No. A dej to sem. Huba teda nepije, jenom vodku, vidíte to. Huba. Takže když je za Hubou, tak jedině je s vodkou a s džusem. S Vajnosem ona vás neuctí, jo. Takže lidi bohužel tak to je. Bude se cítit uražená. Tak, takže... Tak každopádně všechno bylo ve scénáři a Liboros bude, vůbec teď nevím, jak to bude dál. Ale co teda my? My jsme teda to všechno odezdali, co máme, majstra jsme nenašli,
tady ten bordel, ten jasný, ten tady je, ale můžeme se podívat, jestli třeba náhodou tady ještě máš vteřinku. A nechtěl jsi za to tím ex-brakáčem? Správně, půjdeme se podívat, jestli náhodou, mrkneme tady, já mám stopping, tady to už natáčet nebudu, to tady je klasický bordel. Ale je to možné, tady byly nějaký bažiny, jo, a ty tady jsou bažiny a nové odpadky. Nové odpadkosy, já jsem tady teda našel takový, řekl bych, deštníkový týpí, tam se podíváme, no a přesuneme se správně, bývalý, můžeme říct, už meteorologický hotel, nebo k neboštíkovi, prakáčovi, a schválně někdo tam je a není, to mě taky zajímá. Bude na šlupku zase. Kdo? No. Eddie? Hmm. Ale jako jestli tam bude, protože Eddie se pohybuje teď všude možně, je viděná po nádraží, po městě, ale myslím si, že aktuálně sama si myslím, že tam nebude. Takže když jsem tady, já to nechal, já jsem myslím, že dělám stopping. Tady je ten kočárkos, tady jsem si minule půjčil takovou přilbičku. Ty jsi to viděl, to video? Jo, jo. Je teď tady. Jo, ty to máš, ne? Ty. Takže vidíte to? To jsou takový hodně legendární psychopatický videa. To si ještě byl pan táta, takový ten s tím knírkem. Jo, ty všechno víš, kámo. Hele, a podívám se tady, jestli tady náhodou není. Hele, takže to je nějaký rozbouraný, mně přijde. Čověče. No, nevím, jestli to je od větru. A nebo jestli to je normálně takhle jako schválně daný. Je tady teda Vladův kastrůlek. Až teda víme, že Vladu je na Slovensku, hele. A je tady víc Vladu v kastrůlku, podívej se tady kastrůlku. Tak já si jemu tenhle a ty tyhle. Jo, my se tady uvaříme, ale tady ještě skleněná nějaký kastrůkos. Ale tyhle, tady to je fotbalista nějaký, tady jsou chrániče. Tak to je novinka. Zatukej tam. Čuky čuk. Nikdo? Ne. Nikdo a ta deka chlupatá, to tady bylo, to tady je vynikající, ne, takže to není no, toto. Fotbalový chrániče. Jo, tak občas si tady i trénují fotbal, jinak teda jídlo vidím, jídlo. Klasicky nějaký pochutinky. To tady je demižon, ale nevím, co v tom bude. Nechci se mě to ani úplně čichati. Lambrusko. No, si se píšou, ale... Ale takže lidi, my se jdeme podívat za... Eddie, protože už víme, že bohužel. Ale můžu říct, že brakáč normálně mi taky chybí. Hmm. On byl takový svůj, on byl takový svůj. Monty... On byl takový svůj, ale prostě byl to brakáč. No, a to máš všechny monty, brakáč. Všichni měli něco jakoby do sebe, ale víme, že situace se rovná záhuba. A to ještě není taková zima. Tak. Jediná možnost, nezáhuba, je kriminál. No, no. Jedině prostě, když půjdu do kriminálu, tak to je vlastně na jednu stranu jejich záchrana přes zimu. A nebo jako Meissner. A nebo takhle Meissner, tak to už je úplně jiná liga. Hele, takže za chvilku uvidíte, zřejmě uvidíte. Takže jsme, můžu říct teda už. Bývalá meteorologická stanice, každopádně před náma je lidi, co jsem ještě v životě neviděl. To okamžitě využijeme. Jak teda rokáče asi pustíme. Ale až půjdeme, kdyby tady ještě náhodou šel nějaký pejskař. Takže lidi, sledujte. Sledujte, co tady je. Automat na svíčky. Takže hazujte pouze minci v hodnotě 20 korun. Moment. Dva kusy a zápalky. Myslím, že to stojí 20. Asi jo. Takže počkej, zkusíme teda. Moment. Ne. Ty máme 20. Tak to tam zkus hodit ti, že jsem to nedělal. Jaký jo, nebo jakou dáme? Já bych dal teda každý. Je, jo. No. Každý, ale jsou tam teda i zápalky lidi, to jsem zvědavej, že opravdu jestli to normálně. Fakt, že jo? Boxíček. Tak to teda nechápu nic, jsi to někdy viděl? Ne, jsem poprvé. A já si myslím, Co jsem jezdím? Hele, ještě box na tubě, nebo chceš tu tubu? Co? Ne. Jenom podíváme, jestli tam jsou opravdu teda dvě svíčky a zápalky. Že mi to zdá hrozně levný. Co? Jo, takže... To je levný, jo. Takže to ještě zapálíme. Protože já jsem tady jednou byl a vůbec jsem... Brakáčovi, můžeme říct teda už... Mildovi, nezapálil. A tady byla žena, když jsem byl v Austrálii, to natáčela. To jste teda asi taky viděl, ne? Jo. Roky, pojď honem. No a samotného mě to zajímá, ty vole. Můžeme říct, že Milda měl občas takový docela dobrý hlody. Takový, jo. Viď, když si to jako teď vezmeš, on se nebyl svůj, že jo, vždycky jako hrál, bolí mě tohle. Na ubytovnu, kolikrát jsem mu říkal, Mildo, zaplatím ti,
domluvíme se, dám ti, já jsem mu říkal, tak já jsem mu říkal, dej trojku, to si pamatuju, a zbytek ti doplatí. Jo, nebo na půl, no jasný. 4,5, ale by tam prostě dal nějaký základ, protože vím, že bralováky, takže, ale co on, co on. Vždycky už to bylo na spadnutí, domluvený a třeba mě řekl, mě se špatně dechá, já musím do nemocnice. Nebo zítra. Zítra. Xkrát byl v nemocnici, A opravdu ten jeho zdravotní stav byl vážný a já jsem to nevěděl. Já jsem si myslel, že to kamufluje. Samozřejmě to i kamufloval, ale... A do dneška vůbec nevím, na co zemřel. Nevím. A to se nezjistí? Ale nevím, nejsem blízká osoba, takže jako... Každopádně podle verze Eddie, co jsem teda viděl jenom na videosáku, protože já jsem od té doby taky neviděl ještě ani Eddie. Vůbec jsem ji neviděl, ani nebyla u Jirky nic. Takže tam prostě seděl, ona si myslela, že spal. Takže nevím, nějak strčila a on byl mrtvý, zavolal u záchranku. To musí být hrozný. Psycho, viď? No to já bych to nechtěl zažít. To je psycho. No já teda jsem viděl, že jo, viděl jsem Montyho a můžu říct, že úplně jako... To je takový jako trošku, můžu říct, malej šok, protože jdeš a nejenom úplně. A to se pak s tebou drží týden třeba, nebo to máš furt v hlavě, že jo? Jako pokud si vzpomenu tak, když si vzpomenu na Montyho, tak se mě okamžitě vybaví to, jak tam leží. Mně se nevybaví třeba, jak jsem ho viděl v powerovodu a tohle z toho, třeba když zapřemýšlím, ale tohle je první moment, který se ti hnedka vybaví. To už budeme samozřejmě tady v hlavě navždycky. Se, když řekneš Monty, tak mě se vybaví, jak u koleťáku, je, ahoj, Aleši. Jo, vždycky byl jako na pohodu friendly, přátelský. To jo, vždycky děkoval, vždycky on nejvíc děkoval, všechno si psal a byl vděčný. A ten dokonce byl vděčný za jídlo. Ale on chodil k doktorovi, on chodil k zubaři pravidelně. Byl to takový zvláštní joke, ale necháme ho tam. To jo, to vlastně to bylo takový začátku, jak jsem říkal, že jim pomůžu. Jediný majs nebyl pod tím mostem. Jo. Pak jsem ho vzal do toho barbershopu a nebo jsem ho vzal. Zubaře, byl tam. Jo, a ten vlastně byl u zubaře. Hele, tady nějaký kolo, to tady je vlastně furt. A ještě tam jsme měli kvouš. Jak teda, hele, obrovský bordel, ale obrovský. No jo, no. A vidíš to? Jak by to bylo vlastně zhora? Jo, to je obrovský bordel tohleto. To kolo tady je furt stejný. Eddie? Eddie, hele, tam kočička, to je tam ta kočička, hlavně Eddie říkala, neber mě jí, to je moje kočka. A je tam rezatá kočička, takže to bylo to kotě, který už je velký, hele, druhá kočka, vidíš to? Takže to jsou ty koťata, který už jsou velký. Ale mají hlad asi. Jo, safra. No, takže tady to vypadá asi zřejmě bez pohybu. Kočičky, mají tady vodu jenom. Tady jsou teda květiny. Kočičky, oni jsou teda, hele, tady jsou dvě. Ty jo, lidi, co s tím provedeme? Co provedeme s těma kočičkama? Oni teda jsou plachy, jo. Samozřejmě, pokud tady člověk je nehladí, ale určitě by se nějak odchytli. Co? No, tady není žádný, člověče, už tady není. Takže já seděl tady, takže si to dáme na jeho legendárním posedu, tady vždycky seděl. Jí napálím. Jo lidi. No já tady vidím, vždycky zkroucený jak paragraf, viď? Co to je? Vždycky všechno mě bolí. Mokrý. Nic nemám. Jako jestli to zapálíme, ale... Vrchy? Srky? No jak je to v tom automatu. Vidíš to? Aha. Ty nemáš zapalovač? Ne, já nekouřu. Já myslím v autě. A tady není nějaký zapalovač. Roky ne! Podíváme se, když se já zatím takhle položím, jestli nebo někde zapalovač. No a teď to vypadá, hele, boty, to tady má Eddie furt boty, to znamená, že hele, těžko říct. Má tady oblečení, šatnu, kufr, všechno, všechno svoje věci. Jo, takže těžko říct, jestli sem dochází, a nebo ne. Paráda. Takže mi ho do. Měj se tam nahoře dobře a teď už samozřejmě tady nebudu říkat nic chytrýho, jak to mohlo dopadnout, kdybys... Hele, tam běží pes. Mě poslech. Rokine! Rokine, ke mně! Ke mně, Rokine, dobrý, ke mně, vidím tě. Říkám, nebudu tady už chytrej. Dopadlo to, jak to dopadlo a... Kdybych to řekl úplně, úplně normálně, tak... Nejenom Hilda, ale všichni herci si za to můžou sami. A tu pomoc nechtějí. A nechtějí. A chtějí být na ulici a myslí si, že to tak nějak jako dopadne. A většinou to dopadne takhle. Takhle to většinou dopadne lidi. Což je jasný.
Nic, takže tady jsme viděli situaci, já teda musím s těma kočičkama něco vymyslet, stavím se tady ještě před prací, aspoň tady budu chodit sypat granule. To je jediná možnost, co mi teď napadá. Ale tam vždycky jsem ho viděl, jak tam byl zavrtaný, jenom koukala hlava. To vlastně byly poslední momenty, když si vybavuju Mildu, tak tady ležel zavrtaný, že mu je nějak blbě, koukala jenom hlava. Eddie spala vlastně na této straně a Milda byl vpravo. Ale furt to jako vypadá, vidíš, jako kdyby tady spal. To je silueta od, asi ještě od Mildy normálně, nebo já nevím. Jestli tady od té doby Eddie spala, těžko říct. Jo, tady seděli u ohně. Tyhle ani tejde bych tu nepřežil. Proč? Já bych to nedal, nevím. Tady bys to nedal? Ne. To tady má upozornění návštěvy pro slušné lidi, zde máme zvonek, pro ostatní jsem tady já. Vidíte, že tady měl ještě takovou vtipnou vizitku. A on tady vlastně naposled měl ještě ty fotky Bohunky, takže tady zemřela Bohunka. Nebo nevím, jestli přímo tady, ale bylo to ve skvotu, předpokládám, že tady vždycky ležela. No a vem si, že to je jak dlouho, možná za rok po ní šel Milda. A že lidi. To je to samé jako v starém městečku. Umřel jeden pod tím podstavem a druhý psychopak v karavanu. Tak? Ty to, no, to máš fakt jako nasledovaný. Kdybychom třeba řekli, kolik už herců umřelo. Ty vado. Ten Slovák. Tak. Mně se vždycky pletli ty dva, abych teď neřekl kravinu. Daňo. Takže Daňo umřel. No. Mladý kořen. No a ten druhý ten zmizel za tou mámu, jak chtěla, aby za ní vody ospala. Ale někde s killerem se někam zmihli a údajně někde pracujou. Aha. Ale nevím kde. Ale tam vzadu tam je akorát Jackson a tam má takovou kočandu, takže tam Jirka není, ten je na zeváku. To by měl 100%, jo? Takže to by měl 100%. Pěkně, to je bude, ne? No, asi. Zatím je tam. Jo, abych to zrekapituloval, abych na někoho nezapomněl. Daňo, psycho Peterka. Nějakej toho si neznal, ten tam byl předtím v tom stanu. Takhle, co jsme neznali, tak tady se vlastně utopil i manžel Eddie a tak dále, jo. To bylo jakoby těch lidí fakt hodně. Pak samozřejmě Monty. Brakáč. Teď Brakáč, Bohunka. No, jako, nenapadá mě nikdo. Už taky nenapadá. Jo, a myslím si, že za tu dobu, co natáčím, to je docela jako masakový dní. Ještě zapomněli jsme na někoho určitě. Teď budou lidi psát, že jsme blbí, tyvo, a normálně teď jsem to vymyslel, že se o tom začnu bavit a normálně... A kdyby si měl dát seznam lidí, všech, co byli v svým videu, jakoby herci... Vůbec, tady se třeba objevili a třeba už ani nejsou. Hele, no. Třeba tankista, vůbec nevím, kde je. No. Tankista. Ten měl epizodku, no. Ten měl epizodku, ale jestli je živej, mrtvej, no. Kde je. A jo, jak jsi říkal, třeba se tam jenom myhli, chvilinku, jo, ještě vím kdo. A ten člověk, teď nevím, jestli ten kamionista to přežil. Ten kamionista, tyjo, ten nevím, ten byl taky v nemocnici. No, ale teď jako nechci říkat takovou kravinu, no, protože lidi nás budou typovat, to bude další. Teď, kdyby to nedopadlo s Dříbečkem tak, jak to dopadlo, tak řeknu to normálně na rovinu, byl by to Dříbeček. Byl by to Dříbeček, byl by to na 100%, takže... Zapaď pámu, že to takhle dopadlo. A on už začínal, když to byl rudej nos měl takový... Přesně. Jo, a tak je to měl, když byl pod tím mostem, když jsi ho našel. Přesně, jak to říkáš. A prdeli, no. To šlo prostě, to odvotejkal, modral, až teda, kdo to neviděl, tak se podívejte, je to, myslím, rok starý video a jmenuje se, myslím, že záchranná dětečka Dříbečka. A on furt říkal, já jsem nekouřil. On byl úplně... No. Jak smysl zbavený, jestli to je nějaký poloviční, už jako skoro v komat, nevím, co to bylo za stav. A byl úplně... Takový trans. Tak, takže... To popsat. Říkám jsem aspoň rád, že dědeček Dříbeček se, když to řeknu, neřeknu to blbě, zachránil se. A doufám, že to bude pokračovat. Lidi, jak jsem říkal, teď pojedu s dědečkem Dříbečkem a Hankou do Karlových Varů. Pokud je budete chtít jakýmkoliv způsobem podpořit, určitě budu rád. Můžete třeba nějaký balíko, dáreček. Dívejte. Můžete. A na Meissnera přispějte, ať jede do Egypta. Jo, no, tak to už je fakt, tam už jde na show, tam nejde o žádnou pomoc. A na ten party hotel. To bylo těžká show. No a tak by jelo třeba 20 fanoušků taky. Klidně, pokud by jeli, tyjo, teď si to vem, Meissner včela a tam 20 fanoušků a všichni by leželi normálně v klasickém stavu. To si myslím, že by bylo hodně masakroidní a musel bych to video hodně stříhat. Protože víš, že on, když je v tomto stavu, tak i rád močí. A likviduje močí nejenom po zařízení, ale i po lidech. Klasicky. Hele, takže dáme nějaký závěr, dáme nějaký pozdrav, někoho si chceš pozdravit. Hele, Kočandu víme. Kočandu, Kamilka. Kamilka. A z Mileska všechny, co sledujou. Snipa, Štagiho, Harbiho.
všechny milovský kluky, čau, hojáci, pán, všichni zdravíme, sledujte. Já bych se tě chtěl úplně zeptat na závěr. Tej se, půjdej. Ale Kamilka nosí kamašky. Kamašky. Jsou takový jako vzorovaný elastáčky, ale oni to už takový spíš nosí důchodní, to jsou takový speciální kamašky. To nenosí. Máma to nosí kamašky. Nenosí. Ne? Má černý prádílko, když je ke mně, tak má černý prádílko hezký. To no. Ale kamašky to ne. Nemá to kamašky. Ne. Takže zdravíme Kamilku bez kamašek. Tak. Raz, dva, tři. Jebej. A správně mě Mirky připomněl, abych ještě ukázal Báli kost. Takže, psychopat klasický, Radomír, já vždycky poznám, že to je o něj, protože ty Báli kosti jsou normálně psychopaticky černý. Obrovitánský megalovidní díky, ale já to ani neznám. Instantní, bezlepková, proteinová kaše, takže to bude asi vynikající přetréninkovka, si myslím. Obsahuje, ty jsi to viděl někdy? Sacharidy 45. Cukry, vlákni a bílkoviny 22 gramů, jasně, takže vynikající. Nevím, jestli tam nějaká ještě příchutíčka. To nepíšu, ne? A jinak měj, poslal, raz, dva. To je bezlepší. No, tři, čtyři. Čtyři takovýhle kaše, plus tyčinkose. Cíla základný. Tyčinkose. A ještě tady myslím je jedna nějaká tyčinkos. Jo, to je další. To je hodně hořáchlý tohle. Jo, proteinovka. Takže chlapáku, obrovitánský díky. Samozřejmě pokud má někdo podobný nápados, tak se tomu nebráním. adresu musí říct. Kam moji? No. Takže Mirky, ne. Neposílejte, ale Aleš Bejr, Dřenice 119, Chrudim 53701. A je bingo. Takže lidi, máme tady úplný závěros. Před chvilkou jsem volal s Meissnerosem, vlastně z telefonního čísla nebo z telefonu od těch lidí, kde je, a opravdu je stále v bytě, jelikož já jsem teda ještě mezi tím volal na to číslo, oni to nebrali, no a lidi, hádejte proč. Jelikož máme aktuálně 2:30 odpoledne a teprve teď se stávalo. Takže Meissneros je velice, velice vykempovaný a vysmátý v bytě. A jak to bude dalo s lidi, to se dozvíte, pokud budete klasicky sledovat psychopatické videosáky. Lidi, chápete to? Meissneros si poradí za všech okolností. Takže co? Klasicky.